Ahoj, jmenuji se Zdeněk Srstka, vítám vás u pořadu Chcete mě? Máme tu prvního adepta Alika. Aliku, sedni, já se ti tak sedni, budeš sedět. Je to hodnej, milej pejsek, má velký ouska, nosánek, všechno vám doma sežere. Nemusíte tak často nakupovat, oni ho kdysi týrali, přišel pořádní nožičky, teď tam má kolečka, ale nevadí, když ho nakopnete z kopce, on jde sám. Veď Aliku, pojď, budeme se proběhnout trošku, no jo. Je hrozně milý, má rád přírodu, takže někomu k baráčku. No veď Aliku, jako dalšího adepta tu máme Dášenku, Dášenko, pojď. Ta hrála v tom seriálu, ona už je teda stará kurva jedna, ale dá se to s ní. Je to takový malinkatý pejšánek, pojď se mnou, já si tě pomažlím, ty jsi takový náš malej bobík, víš, má ráda děti, už je teda starší, takže nikam do bytu, kurva, já mám řízeň, teď si nad něm pravda. No, jinak je moc hodná, jako je pomalá, ale občas jako když nestačí, kopnete a ona jde napřed. Pak tu máme Želika, Želiku, pojď sem, no ty jsi tady, no ahoj Želiku. To je takový ten slnčí pinc, je hezký malej, viď, no pojď sem, no. Má teda místo rukou nůžky, ale všechno vám takže nepotřebujete doma šití, on vám to i možná řeší, aby poté... Ježišmarja, to je hajzor jeden malej, no, ty kriple jeden, ale jak je moc hodnej. A pak bych tady měl jednoho Wartburga na prodej, je taky moc hezký. Trošku má vykvetlý prahy, ale to nevadí, moc nežere. Má velký kufr, koukněte, no taky je milý, celá rodina se s ním šveže. No, tak to by bylo pro dneska. Kdo máte zájem, volejte na číslo 906, 3 jedničky, 3 dvojky. Příště se tady uvidíme s kolegyní, mějte se, fanfárově, baba.